Máte nápad, který pomůže zlepšit vaše okolí, tak si ho nenechávejte pro sebe. Přihlásit svůj projekt můžete prostřednictvím mobilního rozhlasu nebo na podatelně úřadu naší městské části, a to od 15. dubna do 30. května 2019. O projektech, které postoupí do užšího výběru, rozhodnete zase vy občané, a to svým hlasováním prostřednictvím mobilního rozhlasu. Radnice minimálně 4 z vašich projektů do konce roku zrealizuje.